Добрый день, уважаемые обходницы. Представляем вам тиденни анализу. Жадна коррекция индексу US-доллару минулый тиден се не стало. Был неуспешный покус о снижении ве четвертек, а не ни кули американские статистике, але заимена вследом посилени евро. Глава ЕЦБ Марио Драги ознамил опатрени ке смирнени пенежни политики в еврозоне, které подпоровали курс едине мняни. Program výkupu aktiv LTRO bude v aktuálním roce zahájen, ale jeho objem nebyl zveřejněn a může být relativně malý. Celý minulý týden US dolar se držel v bočním trendu, které se skončil silným růstem v pátek. Ve stejný den vyšly data o trhu práce USA. Obecně se očekávalo, že tyto mají být pozitivními, ale skutečnost předčila i ty nejoptimističtější odhady. Počet pracovných míst v nezemědělském sektoru v září činil 248 tisíc. Nezaměstnanost klesla na 5,9%, což je minimum od července roku 2008. Taková dobrá informace výrazně zvyšuje pravděpodobnost zvýšení úrokových sazeb Fedu v polovině příštího roku. Přičemž mnozí už účastníci trhu očekávají, že obchodní sazby a výnosnosti firemních dluhopisů ve Spojených státech můžou růst i dříve. To vše přispívá ke zvýšení poptávky po dolarech a růstu kurzu. Minulý týden index US dolaru vzrostl již po 12. v řadě poprvé více než 40 let. Od začátku roku ten vzrostl na 8%, což je největším zvýšením během 9 let. Tento týden se očekává jen velmi málo ukazatelů americké ekonomiky. Jsme přesvědčeni, že jejich předběžné odhady mají neutrální charakter. Ve středu vyjdou materiály ze zářijového zasedání Fedu, ve čtvrtek velkoobchodní zásoby, týdenní nezaměstnanost a v pátek vývozní dovozní ceny. Podle našeho názoru vystoupení hlav regionálních vlád Fedu mohou ovlivnit měnové pary. Ve čtvrtek se bude konat také vystoupení hlavy ECB Mario Draghiho a vyjde každoměsíční výkaz Evropské centrální banky. Možná, že to jsou nejvýznamnější ekonomické události v eurozóně. Pro komoditní futures kontrakty důležitým dnem může být pátek, až budou mnoho ukazatelů čínské ekonomiky. Podle našeho názoru zvláštní zájem mohou mít možnosti zapůjčení, které se očekávají pozitivními a mohou podporovat kotace. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám úspěšné obchodování.